Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Brokolice. Pro štíhlost i zdraví. Brokolice je díky komplexu zdraví prospěšných látek jednou z nejzdravějších potravin. Ocení ji všichni, kteří chtějí zubnout, zachovat si štíhlou linii i ti, kteří pečují o své zdraví. Více se dozvíte v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.